dostihy, rychlost, koně, bookmakeri, nadšení diváků, ale často i překážky, pády, zranění a smrt. Jde o jeden z nejdrsnějších a nejnebezpečnějších, ale také z nejkrásnějších sportů na světě. A dlouhá léta byl výhradní doménou mužů. Na začátku 20. století ale začaly i do dostihového sportu pronikat ženy. A jedna z těch nejodvážnějších pocházela právě odsud. Z malého zámečku jen pár desítek kilometrů od Prahy. Lotta Brandisová byla žena své doby a musela se starat sama o sebe, protože osud byl takový, že nakonec se musela starat o celý statek, polnosti, lesy a všechno okolo, co s ním souviselo, s tím malým panstvím na Řece tady. O Lattě vím hodně dlouho, ale že se dostanu tak blízko k Lattě, mě nikdy nenapadlo. Zámeček v Řitce byste nejspíš minuli úplně bez povšimnutí, ale to by byla velká škoda. Jedná se totiž o místo, kde se začal psát příběh jedné z našich největších žokejek a také první vítězky Velké Pardubické. Příběh Latty Brandisové ale nezačal tady na zámku v Řitce, ale v Úmonině nedaleko Kutné Hory, kde se společně se svou jednovaječnou sestrou Kristínou narodila v roce 1895. Úmonín se ale sestrám do paměti nejspíš nijak zapsat nestihl, protože jim byly jen nějaké dva roky, kdy se rodina přestěhovala právě sem. Do zámečku na samém okraji Brdského hřebenu, v tehdy malé kouzelné vesničce s názvem Řídká, kterou dnes známe pod názvem Řitka. První zmínku o této obci, kde Marie Immaculata Brandisová, zkráceně Lata Brandisová, žila, najdeme už v roce 1310. O 100 let později potom vzniká na území obce tvrz, jenže jak už to s hrady i s tvrzemi bývá, tak často měnila majitele, až nakonec spustla. V 17. století potom na místě tvrze vzniká barokní zámeček, ale ani s ním to nemuselo dobře dopadnout. Opět se totiž měnili majitelé, až se sem nakonec, jak už jsme zmínili, dostal rod Brandisových. Pro děvčata měl zdejší zámeček ale jiné kouzlo než dlouhou historii nebo blízkost zdánlivě nekonečných brdských lesů. K zámečku totiž patřilo i rozsáhlé hospodářství a to mimo jiné znamenalo i koně. Teď si možná někdo řekne, to jsou ti šlechtici, ti na koně měli, jenže to by bylo velké zjednodušení. I když byli Brandisovi šlechtickým rodem, tak nebyli rodem nijak zvlášť bohatým. Tady na Řitce, tak původně koně sloužili především jako pracovní a dopravní prostředek. Obě dívky tak už v 10 letech uměly nejen jezdit na koni, ale také třeba s bričkou a celkově se zapojit do péče o hospodářství. I když takové ježdění na koni bylo asi mnohem atraktivnější, tak na nějakou závodní kariéru dívky tehdy rozhodně pomýšlet nemohly. No, myslím, že jako žena se člověk neměl šanci prosadit, ale Latě hrálo do karet to, že byla ze šlechtického rodu a měla šanci se dostat k jezdeckým koním. Že to nebyly koně, který by tahali vozy s vodou, ale že to byly i koně, který byly rychlejší. Rod Brandisových je totiž příbuzný s kinskými. A zatímco Brandisovi žádné závodní koně neměli, tak kinští ano. A tak mohla Marie Immaculata jezdit na koních chovaných právě kinskými. Tak ve své době, kdy je choval rod kinských na začátku, tak koně kinský byly
vysloveně plnokrevný koně, který byli šlechtěni k tomu, aby měli výdrž, výkon, byli tvrdí, mohli absolvovat dostihy a samozřejmě hony pro vlastně i obživu, kdy se ještě to, co se ulovilo, tak se jedlo. Díky tomu, že Lata Brandisová byla příbuzná s Kinskými, tak měla možnost jezdit i na opravdu špičkových koních. A o to větší tak byla touha na koních taky závodit. Dnes už si nejspíš ani nedokážeme představit, kolik to muselo stát úsilí, práce a přesvědčování, ale nakonec se podařilo. A v roce 1916, tedy v době, kdy jí bylo 21 let, Lata absolvovala svůj první dostih. Pravda, dostih skončil pro Latu pádem a mnozí přítomní pánové nejspíš doufali, že tím dostala mladá komtesa dostatečně zavyučenou a celá pro ně tak trapná záležitost s ženou závodící na koni se už nebude opakovat. Nejspíš ale netušili, jak moc se mýlili. Lata by nejspíš v jezdecké kariéře pokračovala ráda hned, jenže v tu dobu začínala stále víc do životů lidí zasahovat první světová válka a rodina Brandisových nebyla výjimkou. Když Latin otec dobrovolně narukoval, jak se konec konců od šlechtice čekalo, musela správu zámku zvládnout právě Lata se svými sestrami. Často jim tak nejen nezbývalo, než přiložit ruku k dílu, ale museli i hlídat hospodářství a k němu patřící lesy. Za války, za první světové války bylo hodně pytláků, protože byla nouze o potraviny, takže hodně lidí se chtělo, nebo hodně pytláků se chtělo přeživit na tom a v podstatě oni jim brali potravu tím pádem, takže jezdila po lese a hlídala les před pytláky. Ona neměla problémy se střelbou. Konec první světové války vítali asi úplně všichni a nejspíš doufali, že po ní přijde klidné období, jenže to se týkalo jen někoho. První pozemková reforma, kterou záhy vyhlásila Nová republika, připravila řadu lidí nejen o pozemky, ale především o možnost uživit se. Hospodářství, které po desítky nebo stovky let pomalu rostlo, totiž najednou mohlo přijít o většinu pozemků. Rozlehlé hospodářské budovy byly najednou k ničemu. Dobytek nebylo z čeho živit. Domy, statky, zámky a zámečky nebylo z čeho udržovat. Brandisovi přišli o velkou část svých pozemků a nakonec jim vlastně zbyl jenom jeden jediný kůň, a to slepá kobyla Luska. Tohle ale Latu rozhodně rozházet nemohlo. Ostatně dívku, která byla zvyklá se sama starat o hospodářství, vyhánět z lesů pytláky nebo jezdit z řitky do velké chuchle trénovat na kole, mohlo zastavit jen málo co. Na kole neskoušeli jezdit, na kole jezdili, protože Lata měla koně v chuchli a jezdila tam trénovat za svým trenérem Šmejdou. A aby se tam dostala, tak tenkrát neměli auta každý, tak jezdila z Rytky v podstatě denně do chuchle trénovat. Zkuste si někoho dneska takhle trénovat denně, že bude jezdit do chuchle z Rytky a zpátky. I kdyby nebyl ten provoz, ten kopec je strašlivý. Lata Brandisová jela postupně celou řadu dostihů, včetně dostihů dámských, které se jezdily právě ve velké chuchli. Jenže tím dostihem, který byl už v dobách první republiky zásadní jezdeckou výzvou, byla Velká Pardubická. Její pořadatelé se ale ženám, co by jezdkyním, zuřivě bránili. Tenkrát se tomu dost bránili, tomu startu, aby tam startovala dáma s nima, zvláště armádní důstojníci to nesli velmi těžce. Takže byl vznesen dotaz na anglický jockey klub, jestli může žena startovat v takovémto závodě, a tam jí pravděpodobně díky stykům Kinských jí odpověděli, že ano, pakliže bude mít svoji šatnu. Lata si tak nakonec vybojovala svoje a v roce 1927 startovala jako úplně první žena na Velké Pardubické.
Po třech pádech na trati nakonec přišla do cíle pátá. Lata Brandisová postupně startovala na Velké Pardubické i v letech 1930, 31, 33 a 35 a zdálo se, že se jí zvítězit nejspíš nikdy nepodaří. Dostihům totiž v té době dominovali němečtí jezdci a Lata skončila tu čtvrtá, tu třetí, tu pátá. Když Lata v roce 1937 nastoupila se svou klesnou normou opět na start Velké Pardubické, tak od ní nikdo nic moc neočekával. Ale to byla velká chyba. 17. října 1937 se totiž Lata Brandisová s klesnou normou stala historicky první vítězkou Velké Pardubické. Oslavy, které následovaly, snad ani nelze popsat. 40-tisícový dav se ještě dlouho po dostihu odmítal rozejít a vítěznou jezdkyni překřtil na naši slečnu. Pravděpodobně ano, byly velký oslavy, tak bodeť ne, jako když jsme vyhráli tenkrát v hokeji v Nagánu mistrovství světa, tak taky Praha skoro hořela, že jo. Bouřlivé oslavy ale nejspíš neměly svůj důvod pouze v tom, že zvítězila žena. Byl to pouhý měsíc, co zemřel první československý prezident Tomáš Garrigue Masaryk. Mezinárodní situace vypadala zoufale a Lata zvítězila v závodě, kterému po léta dominovali Němci. Její vítězství se tak doslova stalo národní manifestací. A byla to jedna z posledních podobných národních manifestací vůbec. A také jedna z posledních velkých pardubických. Pak totiž přišlo období protektorátu a to ušlechtilým sportům, jako je jezdectví, vůbec nepřálo. A opět přišel konec války a doufání v lepší časy. Ale stejně jako se nepodařilo po válce v Československu vybudovat demokratický stát, tak se nedařilo ani Latě Brandisové. Po válce Lata startovala na Velké Pardubické hned dvakrát, ale ani jednou se jí nepodařilo kvůli zranění dostih dokončit. Jejím posledním a zároveň osudovým dostihem se ale nakonec stal jiný pardubický dostih. Kinského memoriál se v roce 1949 běžel ve zvláštní atmosféře. Kinským byl v té době postupně zabavován majetek a Lata tak už v tomto dostihu trochu paradoxně startovala v barvách státního hřebčína Slatiňany. Startovala, ale dostih nedokončila. Po pádu na překážce s názvem Hadí příkop se ocitla ve změti kopyt a padajících koní i jezdců. Výčet jejich zranění zní dodnes děsivě. Proražená lebeční kost, zlomenina nohy, zlámaná žebra a klíční kost, pohmožděná páteř. Není se co divit, že po tomto závodu byla Lata týden v komatu a pak podstoupila dlouhou rehabilitaci a dlouhé léčení. Nicméně už jí zůstalo podlomené zdraví a do konce života měla problémy s rovnováhou. Zkoušela jezdit na kole, ale vždycky, když jsem viděl, jak jede na kole, tak jsem měl strach, protože vypadal, jako když pán jede z hospody po 8 pivech, asi tak. Jak neměla tu rovnováhu, tak se hodně motala. Můžeme jen předpokládat, že i kdyby nedošlo k fatálnímu zranění, znamenal by nástup nových pořádků pro Latu nejspíš konec se závoděním tak či tak. Komunistický režim totiž závodnici, která je šlechtičnou, rozhodně nepotřeboval a chlubit se s ní v žádném případě nechtěl. Na úspěch z Velké Pardubické se tak mělo zapomenout. Poslední tečkou bylo potom v roce 1953 zabavení zámku. Lata se svými sestrami tak skončila v bývalé letní chatě pár kilometrů od místa, kde vyrůstala a které jí bylo domovem. A šoupli je bydlet do v podstatě letní chatičky jednoho pražského podnikatele se stavebněnama nebo se dřevem, s panem Karláčkem, nevím, jako s čím ten pán podnikal. Nicméně to byl opravdu letní domek pro malou skupinu lidí, 2-3 lidi a oni tam byli 4 a byli tam celý rok, takže tam nebyla ani elektrika, ani voda, ani odpad. Prostě nic, byla tam žumpa, ano. Pro vodu se původně chodilo ke studánce.
Často pro ní musela právě Lata, která byla v invalidním důchodu. Občas se ale na donášku vody našel i někdo jiný. No já jsem ji tam nosil taky. A pak jsme ještě s bratrancem, jsme tam, to bylo v 70. letech, ale už vám neřeknu kdy, tak jsme tam kopali vodovod ze studny nahoru na té chatičky a montoval se tam Darling takzvaný a byla tam zavedená voda. Do Řitky už se ale Lata Brandisová nakonec nikdy nevrátila. A možná, že to bylo lepší, když neměla šanci vidět na vlastní oči, jak kdysi kouzelný zámeček slouží nejprve jako sídlo statku, později sklad a nakonec v 80. letech prochází tak trochu spackanou rekonstrukcí. Dnes už je zámek opět v rukách právoplatných majitelů a prasynovec Laty Brandisové se svou ženou Kábinou se o něj starají a dávají ho dohromady. Funguje tady jezdecký klub a potom malé muzeum, které je věnované komu jinému než zatím jediné vítězce Velké Pardubické. A tak po desítkách let chátrání zmaru a reálného socialismu si tady dnes může každý říct to, co si nejspíš každý den říkala i Lata Brandisová. Ale je tady krásně.